Minulý týden na herní scéně patřil indie hrám, drbům a nečekaným oznámením. A to znamená jenom jedno. První jarní GPTV News jsou tady a opět vám předkládáme souhrn toho nejdůležitějšího, co se za posledních pár dnů v herním světě stalo. Dneska se podíváme, co nového se vaří pod pokličkou Battlefieldu a Call of Duty, jaké velké změny proběhnou v CD Projekt Red a dokonce se proplížíme na skok do Mordoru. Takže se pohodlně usaďte, jdeme na to. Jestli vás probíhající vlna remakeů a remasterů stále těší, tak nastražte uši, protože teď svůj vůbec první remaster dostane i série Total War. A nebude to žádný jiný díl než legendární Rome Total War. Ten vyjde pod novým jménem Total War Rome Remastered a no zatím jsme z něj nic neviděli, takže těžko soudit, ale vydavatelovy sliby nám zní docela dobře. Jen si to poslechněte. Slíbené máme například 4K rozlišení, přepracované prostředí, modely i jednotlivá bojiště. Dojde i na nejrůznější drobná vylepšení hratelnosti a myslí se i na přístupnost pro nováčky. Během bitev dostaneme k ruce taktickou mapu a kompletního překopání se dočká systém diplomacie. Třešinkou na dortu by pak mělo být 16 nových hratelných frakcí. No a pozor, Rubikon znova překročíme už 29. dubna. Vezměte vesmírnou střílečku, přidejte upravování vlastních lodí, obchodování, boss fighty a hororový příběh o tom, která lidstvo strčilo nos kam nemělo. Co dostanete? Přece Haunted Space, nově oznámenou indie hru, která by měla vyjít na počítače a na nové konzole. A dle traileru vypadá vážně dobře, stojí za ní parta italských vývojářů, kteří mysleli na všechny hráče a tak si prý budeme moci hru nastavit dle libosti od simulátoru až po čistokrevnou arkádovou řežbu. Přesně kvůli titulům, jako je tenhle, máme rádi nezávislou vývojářskou scénu. Nikdy nevíte, jakou šílenost vymyslí příště. My teď jdeme vyhlížet datum vydání, protože boje s prastarou mimozemskou rasou v našem životě zásadně chybí. Fanoušci Pána prstenů se konečně dočkali prvních záběrů ze hry The Lord of the Rings Gollum. Ne, bohužel jich moc nebylo, ale pořád je to výrazně lepší než z hola nic. Trailer ukazuje titulního Gluma, jak se plíží mordorskou pevností Barad-dûr a plížit se ve hře budeme opravdu hodně. Vývojáři tenhle titul označili za převážně nebojový, ale snad možná dojde na to zaškrcení nějakýho toho hobitíka. Tenhle milášek každopádně vyjde příští rok na starou i novou generaci konzolí PlayStation a Xbox, stejně jako na Nintendo Switch a počítače. Microsoft začal testovat nový systém, který umožňuje hrát na Xboxech multiplayerové free-to-play hry bez předplacené služby Xbox Live Gold. Nově by navíc zadarmo měl být k dispozici i Party Chat a Looking for Groups funkce. Microsoft proto má dobrý důvod. Free-to-play trh totiž hlásí za poslední rok neskutečné zisky a omezováním přístupu k nim si Microsoft akorát tak hází klacky pod nohy. A tohle pochopilo dokonce i Nintendo a to pořád nemá ani ty achievementy. A když už se podle výzkumu mezi hráči, který do světa vypustil EA, zřejmě chystá free-to-play mod pro Battlefield 6, zkrátka nezbývá Microsoftu nic jiného, než se přizpůsobit. A když už je řeč o nejnovějším Battlefieldu, tak ten se podle šeptandy na internetu bude jmenovat jednoduše Battlefield, bez číslovky. Dotazy z průzkumu ohledně free-to-play her pak mají odkazovat na úplně nový, samostatný Battle Royale režim. Multiplayer pak má dostat perky a velkolepější bitvy. Čeká nás údajně i kooperativní kampaň s možností zvolit si stranu, za kterou budeme bojovat. Děj hry by se pak měl odehrávat v nepříliš vzdálené budoucnosti, takže se nejspíš dočkáme opět futuristické techniky. A divokým spekulacím se nevyhnuli ani u konkurence. Letošní díl Call of Duty se totiž má podle všeho vrátit do druhé světové války a nést podtitul Vanguard. Podle některých informací by hra měla být zasazená do alternativní reality, i když tohle zatím berte hodně s rezervou. Obou her se každopádně dočkáme ještě letos, pravděpodobně, jak velí tradice, už na podzim. Duben u konzolí pořád budem. Postará se o to totiž nová várka her z prémiových nabídek Microsoftu a Sony, která i tenhle měsíc stojí za to. Pokud máte předplacený PlayStation Plus, můžete se totiž těšit na post-apo motorkářskou open world hru Days Gone. Ta je sice na PS5 se zdarma v rámci PS Plus Collection, ale darovaný kůň, zuby, znáte to. A kdybyste těch zombíků náhodou měli furt málo, dostanete k téhle hře ještě kooperativní akci Zombie Army 4 Dead War.
Majitelé konzolí PlayStation 5 pak jako bonus dostanou už minulý měsíc slibovanou novinku Oddworld Soulstorm, takže PlayStation tady zjevně odkoukal od Microsoftu rozdávání novinek svým věrným hráčům. No a co vůbec ten Xbox? Ten servíruje nejprve severskou hack'n'slash hřežbu Vikings Wolves of Midgard od našich slovenských bratrů z Games Farm. A taky lítačko-střílečku Dark Void z Xbox 360, ve které se pomocí jetpacku odehrává akce nejen na zemi, ale i ve vzduchu. V půlce měsíce se pak nabídka změní na Truck Racing Championship, což je přesně ta hra, kterou slibuje její název, a asi víc není třeba ani dodávat, a retro střílečku Hard Corps Uprising, která se nejlíp hraje ve dvou na gauči. No, za nás má tenhle měsíc navrch Sony, ale třeba v květnu to bude zase naopak. Teď dávejte pozor, jestli nemáte o Velikonocích co dělat, tak až do pondělí 5. dubna si můžete vyzkoušet první misi nejnovějšího dílu série Hitman úplně zdarma. Vývojáři téhle parádní akce totiž přišli s takzvaným starter packem, v rámci kterého budou po omezenou dobu dávat k vyzkoušení nejrůznější úrovně ze své nové trilogie. Získaný postup by vám pak měl zůstat i v případě, že se rozhodnete si daný díl série pořídit. Zároveň s vražedným řáděním v dubajském mrakodrapu si pak můžete vyzkoušet i jednu z misí z Hitmanu 2, konkrétně tu v Hawke's Bay na Novém Zélandu. Pokud se tedy nechystáte s pomlásku na výlet po své obci a vždycky jste si chtěli vyzkoušet to slušivé sáčko a strunu v ruce, teď máte jedinečnou možnost. A dneska skončíme u našich severních sousedů. CD Projekt Red totiž oznámil, že chce nově pracovat na větší množství tříáčkových titulů najednou. Jejich marketingové kampaně se pak budou rozjíždět blíže vydání samotných her. To je možná po těch 7 letech trážení kyberpunkem docela dobrý nápad. Jo a taky do svých her chce začít zapracovávat prvky pro více hráčů. Tohle se hlavně dotkne Cyberpunku 2077, pro který jsme měli slíbený velký samostatný multiplayerový zážitek. Ten nově nebude samostatný, ale nějakým způsobem se prý objeví v aktuální verzi hry. Co si pod tím máme představit, ani proč k tomuhle rozhodnutí došlo, to jsme se nedozvěděli. Nicméně obyvatelé Night City se teď dočkali alespoň obrovského patche 1.2. Ten má 40 giga a měl by zlepšit fungování hry, ale navzdory své velikosti pořád nejde ještě o ten new gen update pro nové konzole. Dočkáme se tedy alespoň návratu Cyberpunku na PlayStation Store? No, uvidíme třeba příští týden.